klubovým partnerům. Celoroční klubový partner je hotel Barcelo a já bych ráda přivítala velmi sympatickou dámu, obchodní ředitelku, paní Vinu Boudíkovou. Dobrý den, velké díky. A doufám, že to byla děkujeme moc krát. Já bych chtěla poděkovat paní Heleně Kohoutové za to, že nás přizvala do partnerství v tak příjemném klubu a příjemné společnosti. Já jsem velmi ráda, že vás mohu tady osobně přivítat v prostorách hotelu Barcelo Old Town Praha, už nejen proto, že mě to dělá velkou radost, ale zároveň my dnes slavíme 3 roky od otevření hotelu. My jsme otvírali 19. prosince roku 2008, takže je to i pro nás výjimečná příležitost a jsem moc ráda, že to můžete v podstatě s námi malinko oslavit. Takže já vám přeji moc krásné odpoledne a podvečer a doufám, že se budete příjemně bavit a strávíte příjemné chvíle s námi. Děkuji. A já jsem netušila, že slavíte dneska narozeniny, protože my vždycky, když slavíme s někým narozeniny, že? Ano, tak vždycky přineseme dort. Ale já věřím, že toto skvělé svatojakubské klášterní víno, které vlastně reprezentuje náš klub a kterým pomáháme právě renovaci třeba unikátních svatojakubských varhan, vás potěší, že to bude příjemná oslava jak vašich narozenin, tak Vánoc. A velké díky, takže velké poděkování a i pro vás a pro pana ředitele. Takže děkujeme moc krát. Díky. Protože každé setkání má svého partnera. Dnešním partnerem je společnost AVD. Já bych ráda pozvala na toto pomyslné pódium obchodního ředitele společnosti, pana inženýra Martina Valacha. Dobrý den. Dobrý den, večer. Já bych rád poděkoval paní Kohoutové za tu možnost, že jsme tady. My její klub známe už nějakou dobu. My spolu jsme o něm hodně mluvili a hledali jsme možnost, kde by bylo dobré se zapojit do té činnosti. Musím říct, že ta dnešní příležitost je pro mě osobně obzvlášť zajímavá, protože náš host, který nám umožňuje asi dělat si určitý názor na to dění v té republice a já velmi obdivuju to, jak to dokáže udělat, připadá mi nezávisle, těžko říct a soudit, ale mi to tak připadá, tak mi připadá trochu podobná jeho činnost té naší, protože naše činnost není určená té většinové populaci, tak je určené třeba nějaké názorové diskuzi, ale spíše lidem, jako jste vy. Lidi, kteří vládnou biznesem, lidi, kteří vládnou větším majetkem a většími financemi, a kteří už pochopili, že privátní bankovnictví není dostačující způsob, jak zacházet se svým majetkem. Pro tyhle lidi tady musí existovat velmi nadstandardní servis určený právě téhle společnosti. To je něco, čemu se věnujeme my. Ta nezávislost nás spojuje v tom pohledu, klientela se prolíná, ale není úplně tatáž. Já věřím, že to setkání bude velmi příjemné a jsme za společnost AVD velmi hrdí, že tady můžeme dneska být a pro mě osobně to bude velmi zajímavé setkání. Ale tou nejdůležitější osobou je tady moje kolegyně a ne já. Takže příjemný večer. Proto bych ráda poděkovala patronce dnešního setkání, paní Nury Orctohé. Děkujeme moc krát. Paní Heleně Kohoutové a je mi moc příjemné se tady dneska setkat s takovou velkou skupinou lidí, které jsou kvalitními lídry v tom biznisu a myslím si, že ještě bude dneska prostor k tomu, aby jsme se setkali, aby jsme se vlastně blíž poznali. Já jsem velice šťastná, že se povedlo opravdu vlastně ani ne týden před Vánoci, pár dnů před Vánoci udělat setkání. Říkala jsem si, fajn, tak uděláme jenom takové jako rozloučení. Pak jsem říkala, no bylo by báječné, kdybychom měli nějakého hosta, ale před Vánoci to bych chtěl nějakou osobnost, která se dotýká vlastně toho všeho, o čem si povídáme, ale nemusí to být přímo jako ten businessman, podnikatel nebo reprezentant nějaké jako té korporace. A díky opět skvělé ženě, opět šeršela fám Pavlínce Kvapilové, tak jsem jí volala a říkám, Pavlínko, viď asi na toho pana Václava Moravce, to on by asi nešel, viď? A ona říká, ale on je úžasný a vy děláte takový prýma věci, já mu řeknu.
Takže se spojily dvě ženy a prostě se to podařilo. A od té doby jsem si říkala, Heleno, ty se zase pouštíš do těch věcí, jako když jsme před 13 lety poprvé do dámského klubu pozvali Milana Knížáka a tehdy maminka mi říká, Heleno, ty jsi se fakt zbláznila co, teď on tě roznese na kopytech. Takže já tehdy jsem ku podivu neměla vůbec jako strach, ale musím říct, že teď ho mám, protože pan Václav Moravec je jako nejúžasnější moderátor. Myslím si, že patří mezi nejoblíbenější nejenom podle všech těch anket, které vyhrál. Ale já vždycky, když vidím jeho jako ten přísný a velmi zarputilý, pozitivně zarputilý výraz v televizi, tak se takhle klepu a říkám si, kdybych tam byla já, tak nevím. Párkrát jsem v televizi byla, vždycky jsem z toho měla docela prýma pocit. Až na poslední, asi před 3 týdny, jsem byla pozvaná do pořadu pana Čecha, který se mě měl zeptat na něco ohledně exportu a mělo to být relativně líbivé. A pak se mě ptal na věci, jako kdybych byla, já nevím, třeba pan profesor Mejstřík, a když jsem jako se vyplížila z toho studia, z té buňky, já tomu říkám buňka, kukla, tak jsem si říkala, tak a teď jsem teda všechno pokazila. Pak jsem se na to dívala a ono to vypadalo docela dobře, ale měla jsem hrozné pocity, takže já děkuji za to, že když se mi to nepovede, tak prostě mi vezmete mikrofon a vezmete to za mě a já bych velice ráda přivítala skvělého muže, který nám všem je velmi blízký, už jenom jak skvěle včera byl tím průvodcem toho smutného dne, ale nechceme být dneska smutní, chceme třeba úctivě připomenout památku pana prezidenta Václava Havla a já mezi námi vítám pana Václava Moravce. Dobrý večer. Se vlastně těší na to, že vám položí otázku, nebo tu otázku položí mým prostřednictvím. Já tady mám řadu různých otázek, takže když budu skákat možná z tématu na téma, tak se za to předem omlouvám, protože já tady jenom plním ta přání. A mám ale osobní otázku, protože vy jste tedy v roce 92 začal působit jako moderátor, redaktor, ale studovat, nebo dokončil jste studia v roce 2000. Co vás předurčilo k tomu, že jste si řekl, ano, budu moderátorem, a pak jste si řekl, ano, já to i vystuduji, a opravdu se to zatím stalo vaším životním posláním? No to bylo souběžné. Bylo to souběžné, že jsem, a teď to opravdu zní jak pohádka, ale nekecám, věřte, že nekecám. V roce 1987 jsem intenzivně začal poslouchat Československý rozhlas Hradec Králové, plus ještě kvůli zázemí rodičů mého tatínka, tak se poslouchala Svobodná Evropa a Hlas Ameriky. A já tehdy jsem si řekl, že opravdu chci být rozhlasákem nebo pracovat v rádiu, protože to rádio je mi blízké. Pak druhá varianta profese bylo učitelství, protože mi to přišlo jako poslání. A tvrdím, že jedno ze zásadních povolání, veřejných povolání, které se platí ze státního rozpočtu, je kantořina a že by to vzdělání a úroveň toho školství měla být pokud možno co nejvyšší a že bychom jako společnost, která platí stát, na to měli dbát. No a na gymnáziu jsem napsal první článek do okresních novin a ty okresní noviny mě vyzvaly, byl to rok 1988, respektive 9, protože jsem nepsal nic komunistického, takže jsem právě, jako, že bych, psal jsem o letní naší brigádě, kterou jsme měli, ano, byl to srpen roku 1989. A tam bylo rozhodnuto, protože oni řekli, že by rádi, kdyby psal nějaké články a to. A vrhnul jsem se na spolupráci po roce 1990 s Československým rozhlasem Hradci Králové a už jsem to dělal při studiích jako gymnazista. A dostal jsem se na fakultu sociálních věd, na žurnalistiku a byla to jediná přihláška, kterou jsem podával. Rodiče tehdy, protože tatínek je silně věřící a nemohl vystudovat, tak říkali, hele, ty se vůbec nedostaneš jako s tím, že my nejsme v KSČ a
a ještě jsme katolická rodina, to se na tu školu nedostaneš. I když bylo po listopadu a byla tam tlačenka, tak prostě dostal jsem se, malý zázrak se odehrál a pak jsem souběžně, když jsem přišel v roce 1991 do Prahy, tak jsem souběžně studoval a pracoval v rádiu, takže to bylo skloubení příjemného s užitečným a navíc tím, že byl po roce 1989 hlad v těch médiích po nových novinářích, protože došlo, že jo, kvůli té personální obměně došlo tedy k příchodu vlastně nás jako študáků, tak bohužel náš ročník nedokončili 2/3 lidí, protože se vykašlali na vysokou školu a začali působit v médiích. Takže Jarda Plesl je můj spolužák v Hospodářských novinách, který tu školu nedostudoval. Láďa Vonc, který je šéfredaktorem Rádia Impuls. To všechno jsou mý spolužáci, kteří si řekli, to vzdělání asi nebude třeba, prostě dostali jsme práci, Jarda Plesl působil tehdy v Respektu a proto já jsem to studoval tak dlouho, to je zpravidla další otázka, že jste to studoval 8 let, protože jsem si různě přerušoval a podobně, abych splnil i studijní povinnosti, protože jsem to slíbil rodičům, že když budu souběžně pracovat, takže ale musím ukončit tu školu. To byla ta podmínka, když dám slovo komukoliv, tak ho držím.